Lidský pokrok nevzniknul sám od sebe. Vždy jej táhli jedinci, kteří měli nápady, pohled do budoucnosti a vizi. Kdo jsou dnešní vizionáři? Slovo vizionář je odvozeno od slova vidět. Inženýr Jaroslav Klíma vidí dál než většina z nás. A není divu, vede totiž jednu z pětice světově nejvýznamnějších firem, které vyrábí mikroskopy. Inovace jsou prostě nutnost, bez toho bychom vůbec nemohli přežít. Nápadů máme u nás tisíce a problém je vybrat ty nápady, které budeme realizovat. Pro úspěch mikroskopů již nestačí namontovat silné čočky. Současná mikroskopická zařízení využívají například elektronový či jontový svazek. Hlavním cílem firmy je ovšem nabídnout komplexní řešení a proto kombinuje mikroskopy s množstvím detektorů a analyzátorů. Tak dosahuje nejen mnohonásobného zvětšení, ale umožňuje například chemickou analýzu prvků. Pro vývoj a inovace takových komplexních přístrojů postavila firma velkorysé zázemí, včetně takzvaně čistých a superčistých prostor. Máme poměrně silnou výzkumně vývojovou základnu svoji. Máme oddělení, které má mezi 60 a 70 pracovníky. Já bych je teda nevyměnil za žádný výzkumníky z ústavu nebo z univerzity. Zaměstnanci mají k dispozici moderní zázemí. Nové budovy firmy byly stavěny bez kompromisů, tedy s nejvyššími nároky na vhodné podmínky pro vývoj a výrobu mikroskopických systémů. Štěstí je potřeba jít trochu naproti. Oni totiž každého mějí příležitosti, ke každému ty příležitosti chodí, ale je potřeba si jich všimnout a chytit se jich.